A tam tu jste přijel z toho světa a začal jste tady se zabývat nemovitostma? Já jsem vlastně pracoval v projekci na Zélandu, v Aucklandu asi 2 roky a vlastně to přišla ta krize 2008 a ještě jsem zvažoval, jestli bych šel do západní Austrálie nebo do Dubaje, která mě velice lákala tou výstavbou, jako co se týče zkušenosti, ale když jsem viděl na těch pracovních serverech, jak rychle a rapidně ty pracovní příležitosti klesají a IT agenti, s kterými jsem byl v kontaktu, tak mi najednou místo toho, aby mi volali s nabídkou, tak mi jenom posílali e-mail, že dostali taky výpověď, že už je tam takzvaný, my tomu říkáme carbox, to znamená úložný prostor na zimní gumy, kola, takové ty věci, co nepotřebují ten drahý obestavěný prostor interiéru. Já jsem se díval na tu kuchyně, moc krásná lesklá, pěkný takový tvar, to má všecko moderní. Jsou tady nějaké takové vychytávky nebo USB vlastně zástrčky pro mobilní telefony ve stěně? Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, vítej u Adam Vojnár podcast. Dnešním hostem je Jakub Březina. Jakube, vítám vás tady dneska. Dobrý den. Jsme v domě, je to kousíček od Brna, Sokolnice, a tento dům je součástí developerského projektu, celkově 7 domů. Můžete se podívat na YouTube na minulý týden, kde jsme s Jakubem procházeli tuto celou stavbu. Byli jsme i v jednom domě, který je rozestavěný. Dělali jsme YouTube live, tak se na to můžete podívat. A dneska tady teďka sedíme a budeme se bavit blíže o celkovém projektu. Jakube, kde přesně se nacházíme a proč tady? Sokolnice, byla to náhoda. Říkám, my se zabýváme projekcí a realizací pro individuální klientelu a na základě referencí se na nás dostal jeden klient, který zháněl v této oblasti pozemek a objevila se tady tato parcela o nějakých 8 000 m² a pro něj to bylo moc velký. Říkal, jako jestli bychom byli schopni tohle území zpracovat a že by si jeden ten pozemek nechal. Všechny ty domy mi přijdou hodně zajímavé v tom, že já jsem osobně fanoušek velkého prostoru a vzdušnosti nějakého velkých oken a tak dále. Tady všude, kde vidím, tak jsou prostě velká okna. Bylo to něčím inspirované, nebo to je prostě jenom čistě váš nějaký záměr? Říkám, tím, že se věnujeme projekci, tak v podstatě dá se říct, že to vychází z dlouhodobé zkušenosti toho, co ty lidi jakoby chtějí, tu vzdušnost, ty velkoformátová okna a to jsou v podstatě základní atributy. A zároveň, co se týče toho prostoru, tak věci, co my máme rádi a myslíme si, že jsou podstatní, obzvlášť v dnešní době, kdy ty ceny těch nemovitostí jdou nahoru, tak je dobrá dispozice. Jednoduché řešení, tak, aby ten prostor byl vidět tam, kde ho nejvíc v podstatě potřebujeme, tam, kde trávíme nejvíc času. To znamená obývák, kuchyně, ty stěžejní místnosti a pomaličku stahovat ten prostor na ty chodby, komory, já nevím, nějaký ty zázemí. Tohle jsou věci, kde toho tu prostoru tolik nepotřebujeme, ale je ho potřeba použít ho tam efektivně, tak, aby se to dalo maximálně využít. Jak je to s garážem? Já jsem tady neviděl třeba žádnou garáž. Je to záměr, anebo se to prostě už nevyšlo? Ten koncept, on v podstatě... Tohle je takový klubíčko, který se rozvíjí od toho vnějšího prostoru dovnitř. Co se týče těch úložných prostor, tak u vstupu jsme mohli vidět, je tam takzvaný, my tomu říkáme carbox, to znamená úložný prostor na zimní gumy, kola, takové ty věci, co nepotřebují ten drahý obestavěný prostor interiéru, to znamená vytápěný, izolovaný a
jako říkám, ten drahý prostor toho rodinného domu, tak tyhle věci jsou umístěné tam hnedka v tom místě, přijedu s autem, vytáhnu zimní kola, dám je hnedka vedle auta a mám to tam zavřeno prostě mimo dům. Jakmile pokračuju dál do domu, tak v podstatě se mě rozvíjí další ty úložní prostory v rámci toho domu. Co se týče té garáže, tak ta právě tam na tom startu jakoby to doplňuje. Spousta lidí se mě ptá, jako, že by chtěli garáž. Já se ptám, OK, proč? Jako jaký je ten důvod? Proč? V podstatě je to možná i k ničemu, protože pršet stejně neprší, sněžit taky nesněží a ty věci v tom teple prostě jsou, takže to je důležité. A tomu autu to je jednak jedno, jestli je venku na dešti nebo není možná. A hlavně je pod střechou. Je to určitý úhel pohledu. Ten carport na tom vstupu nám perfektně splní ty základní věci, co potřebujeme. Nemáme přehřáté auto, nemáme na něm námrazu a v podstatě v dešti, kdy vy přijedete domů a potřebujete vyložit ty věci, tak to zvládnete podstatně líp v tom carportu než v té garáži. A nemluvím o tom, že většina garáží do pár let je zaskládaná vším možným a v podstatě to auto se tam ani nevleze. Jako. Čím se vlastně specifikuje ten carport? Já jsem ten pojem nikdy neslyšel, tak já bych se rád nechal poučit. Já znám akorát garážové stání anebo garáž, anebo parkoviště. Já prostě carport neznám. Já jsem delší dobu pracoval v cizině a v podstatě tam je tohle, se dá říct, standardní řešení. Jo, zase dneska lidi, když za mnou klient přichází, tak řekne ano, chci garáž, chci tohle a my jim na začátku děláme nějakou objemovou kalkulaci, aby věděli, na jakou částku se dostanou a ta garáž je velice drahá část. Jako. Takže proto my jsme zvolili tenhle postup, kdy je to jakoby takové, řekněme, víc technické řešení, ale perfektně splňuje tu základní škálu potřeb, který ten člověk na tenhle prostor má. Pro koho jsou tyto domy určené? Je to rodina s dětmi, nebo je to člověk, který třeba pár, který je mladý a teprve zamýšlí rodinu, nebo na to vůbec nemyslí? Pro koho je to určené? Ty domy, máme tu dva různé typy a spíš já bych to položil tak, že záleží na té filozofii té rodiny. Některé rodiny chtějí žít jako velice pohromadě, k těm bych spíš doporučil ten typ toho bungalovu s tou otevřenou galerií, kde ta rodina je opravdu velice pohromadě a některé chtějí víc to soukromí a tu oddělenou, tu intimní část, tu intimní zónu, což je ten typ A, kde ta veřejná část je v přízemí a v prvním patře máte ty ložnice a koupelny, to znamená v podstatě, když přijde náštěva nebo někdo takový, tak se vám vůbec nedotknete té intimní zóny, v které se vyskytují třeba ty děti a můžou tam nerušeně spát a v podstatě říkám, je to takový klidnější způsob, konzervativnější. Já se dívám, že tady jsou hodně hrubé stěny, nebo to je něco, co mě prostě jenom klame a není to celé stěna, nebo to je opravdu skoro metr hrubá stěna, je to tak? Myslíte tloušťku? Tloušťku, ano. Co se týče tloušťky, tak v podstatě toto bych řekl skoro, že v dnešní době už je minimální tloušťka. Bavíme se o nějakých 45 cm toho izolačního bloku keramického a v podstatě to už se dá říct, že je dneska standard. Samozřejmě máte materiály, které můžou být subtilnější, ale co se týče té keramiky, tak jste v podstatě kolem těch 45 cm. Je tady i klimatizace, nebo je to rekuperace, nebo jak to je situované? Toto je dotaz, který jako velice je zmiňován, klimatizace, lidé se na to ptají. A já si myslím, že v našich podmínkách ta klimatizace, pokud je ten dům dobře
navržen, co se týče orientace, přehřívání a zvolených materiálů, tak vůbec není potřeba. Já osobně jsem velkým odpůrcem klimatizace, protože přesušuje vzduch, dráždí sliznici a ano, dá se, když se bavím s některými klienty, tak ji využívají tím způsobem, že jdou ven, nachladí dům a jak přijdou domů, tak ji vypnou. To, ale to už je trošku takový obcházení jakoby ty filozofie té klimatizace. Tenhle dům je z jižní strany velice odstíněn a v podstatě má udělány skoro všechny konstrukce hmotné. To znamená, že přes noc, kdy vyvětráte, tak natáhnete ten chlad dovnitř. Přes den, když zavřete ty okna, tak máte, ten chlad vám tam krásně přes ten den vydrží a v noci zase můžete vyvětrat a natáhnout ten chlad. Takže ten dům by měl úplně vydržet v příjemné a v opravdu příjemné teplotě. Má to venkovní žaluzie? Všechna okna mají. Ale zase paradoxně ne spíš kvůli tomu sluníčku, aby nedocházelo k přehřívání, ale po nějaké zkušenosti, tak obzvláště klientky, pro ně bylo příjemné to, že můžou stáhnout ty žaluzie, když není třeba manžel doma a cítili se víc bezpečně, větší jakoby pocit té intimity, opravdu to zase vytvořilo. Už z důvodu těch velkých prosklených oken, kdy jako večer nevíte, kdo se dívá, tak prostě ta žaluzie spíš vytváří, bych řekl, takovou psychologickou ochranu. Jakoby. To je zajímavé právě, že o tomhle mluvíte, protože já mám taky na domě venkovní žaluzie a jednak se to hodí asi nejvíce možná v létě, protože to drží ten chlad vevnitř, protože tež strašně nerad používám klimatizace a musím říct, že to fakt ani možná ani není třeba, pokud člověk zbytečně nepouští to teplo dovnitř, ale celý rok vlastně mi to běží tak, že jakmile se setmí, tak jdu automaticky dolů a taky si říkám, kdo kouká zvenku někde z pole nebo tak, jo. Takže vlastně z tohohle důvodu to taky využívám. A třeba když je manželka doma, tak si to spustí hned, jak se setmí a vlastně kdyby chtěl někdo proniknout dovnitř, tak má prostě bariéru zase nějakou navíc, takže to zase působí bezpečněji celý ten dům. Říkám, ten přístup je různý a to vnímání těch lidí, těch žaluzí je na víc škálách, než by si člověk v prvotní moment myslel. Mm-hmm. A já se dívám právě tady, že tenhle ten prostor je docela hodně velký a uprostřed toho prostoru je krb, možná to zase nazývám prostě špatně, krbová vložka. A je to něco, co dneska ještě vůbec lidi chtějí, vlastně něco na tuhá paliva? Tam jde zase o ten přístup, jako máme tam ten pocit toho, že si můžete rozdělat oheň a vytvořit příjemnou atmosféru, ale s tímhle jsme taky za posledních 10 let se ta filozofie velice změnila. Tím, jak ty domy stáhly energetickou náročnost, tak ty krby v podstatě pro ty interiéry byly moc silný. Takže dneska opravdu se snížil výkon těch krbových vložek na opravdu minimum a v podstatě je to víceméně vnímáno jako takovej něco, co vám vytvoří atmosféru, je to příjemný, můžete si zatopit. Ale samozřejmě jde o způsob užívání. V podstatě ten krb vám může výrazně snížit spotřebu energie v těch nábězích, v těch špičkách. To znamená, spadnou vám teploty dolů a vy zapínáte plynový topení a ten kotel vám jako má celkem velkou spotřebu na začátku, než naběhnou všechny ty konstrukce a než se ten dům nahřeje. A potom vám to spadne a v podstatě udržujete nějakou konstantní teplotu. Ve chvíli, kdy tam použijete v tuhle chvíli tu krbovou vložku, tak jste schopni, uvádí se, srazit až 30% dolů, co se týče celoroční spotřeby. To znamená, v těch kritických momentech opravdu zatopit a pomoci a v tu chvíli je to samozřejmě i jako ta ekonomika taky někde jinde. Takže vytápění tady bude plynové nebo? Plynové, jednoduchý kondenzační kotel v podstatě pro celý dům. Je tady podlahové vytápění.
co se týče toho typu vytápění, ptali se mě lidé taky na tepelná čerpadla a podobně. A z mého pohledu je to celkem drahé zařízení a ten plynový kotel, vidíme to denodenně všude, od aut přes elektroniku, je to čím dál tím více poruchové. Tohle zařízení z těch zdrojů tepla řeknu, že je nejlevnější. Takže při té nejhorší situaci, co vám může nastat, tak to vezmete, vyhodíte, osadíte nový kotel. Ale prostě vyřešíte to rychle a jednoduše. Stejně tak značky víceméně vybíráme už spíš podle servisu a schopnosti té firmy vám dojet a zeservisovat ten výrobek, než nějaké značky. Jo, protože to, vemte si, je to něco takového, kdybych to přirovnal k autům, máte nějakou lepší značku Audi, BMW a potřebujete něco vyměnit, tak oni ten náhradní díl musí objednat. Zatímco, když se budeme bavit o oktávce, tak když najedete tady do většiny servisů, tak jsou vám schopni skoro okamžitě ho se servisovat a opravit. Mm-hmm. Kdy tady tyhle domy budou dostavené, nebo aspoň první z nich, kdy je možno se třeba do nich nastěhovat? V podstatě ten vzorový dům už máme hotový od března. Během nějakých 3 měsíců bychom měli dokončit komunikaci a skolaudovat ji. A ten zbytek v podstatě čeká na klienty, který by si mohli říct, že chtějí nějaké materiály v interiéru upravit nebo použít jiné. Když se bavíme o těch materiálech, jaké materiály tady vlastně jsou použity? Třeba na tu kuchyň, já jsem se díval na tu kuchyň, je moc krásná lesklá, pěkný takový tvar, to má všecko moderní. Jsou tady nějaké takové vychytávky nebo USB vlastně zástrčky pro mobilní telefony ve stěně? Je tady... Zrovna dneska jsem tady měl klienta, který už za sebou stavbu domu má, a ten mi zmiňoval po tom, co jsme ten dům prošli, že se mu velice líbí, říká všechno super, super, ale nejlepší jsou ty malý detaily, ty dokončovací věci. Zmiňoval zásuvku na mobilní telefon v těch místech, kde potřebuje, říká, kartáček ve skřínce v koupelně, jak na holící strojek, tak třeba na ten nabíjecí kartáček. USB zásuvky na místech, kde je potřebujete, to znamená, máte tablet na pouštění hudby nebo telefonu. To jsou takové maličkosti, ale ono v závěru vás to nejvíc obtěžuje, protože to denně používáte. Přesně. Stejně tak, když se podíváte, tak tady v tomhle místě je natažený rozvod pro audio. Velice velká skupina našich klientů prostě na tohle zapomene, že by to třeba chtěli, a pak, když už si na to vzpomenou, tak už je pozdě, jsou hotové omítky a další věci, a pak říkají, no, jako my bychom ještě chtěli. Když se jim to připomene včas a nachystá se to tak, jak tady, tak v podstatě si tady můžou osadit velice kvalitní audio a nemusí už tady nic vlastně dodělávat. Jak to je potom se zahradou a s tím celkovým prostorem té zahrady? Já se dívám, že ta zahrada přece jenom není úplně nejmenší. Kolik to má třeba, jaká je rozloha té zahrady? Zahrada nejmenší tady má nějakých 800 metrů čtverečných a v podstatě co se týče konceptu, tak ten zase pokračuje jakoby stejná logika a stejná idea jak u toho interiéru. Ten exteriér, ať ten člověk tu zahradu užívá jednoduše, příjemně, ale není otrokem, že prostě musí tady nějaký lány sekat a prostě OK, závlaha, toto a tady to uschlo. Tyhle věci všechny jsou tam dotaženy. Není to naše práce, hledali jsme celkem dlouho
než jsme našli opravdu zkušený zahradní architekty Atelier Partero, s kterými jsme na tom spolupracovali. A vlastně i s nimi jsme velice zapracovali na tom, aby tam byla ještě i přes tu velikost maximální intimita na těch zahradách. Mm-hmm. Jo, když se podíváte na ty dnešní projekty, tak mě tam trošičku mrzí to, že si pořídíte dům, ale musíte si udělat pomalu dvoumetrovou zeď vpravo, vlevo, mm-hmm. aby vám tam nekoukal soused a cítili jste se trošku soukromí. Tady je to zařízeno jako habrovými živými ploty, orientací oken a ty přehledy jsou tady opravdu minimální a velmi se tady pracovalo i s stromama a dalšíma věcma na té intimitě a i v tom exteriéru. Na to, že jsme vlastně tady veškerá občanská vybavenost tady v této obci, jsme kousíček od Brna, je tady kousek dálnice, výpadovka na Bratislavu, tak tady úplně klid. Tady vlastně máme úplně otevřené celé okno do obýváku, tady krásně fouká vítr, příjemně, ale prostě je tady opravdu úplný klid. Je to takový konec té, jak to mám říct, obce nebo ulice. Já jsem si všiml, že jakmile jste blízko nějakých těch páteřních komunikací, tak opravdu v poslední době ta doprava je tam velmi silná. Ano. A člověk opravdu, jakmile má ty intimní zóny orientované k té komunikaci, tak tam prostě ten klid není a ty lidi v podstatě v téhle chvíli mají zavřená okna a řeší řízené větrání nebo klimatizaci tak, aby se v klidu vyspali. Ještě než se dostaneme k tomu, jakým způsobem nebo jak moc dobře nebo špatně se stavilo v době koronakrize, tak mě by zajímalo, kde se naši diváci, pokud je to zaujalo, můžou podívat na webovou stránku nebo kde je nějaká prezentace tady těch nemovitostí. Prezentaci máme na Facebooku, Instagramu a webové stránky jsou Domy Sokolnice. Mm-hmm. Já dávám určitě odkaz pod toto video, pokud se díváte na YouTube, tak tam bude odkaz na webovou stránku Domy Sokolnice, na Facebooku taky pod videem, nad videem, prostě vždycky někde bude, nebo v podcastu. A teď se dostáváme právě k tomu, k čemu jsem se chtěl zeptat ohledně problému se stavbama ještě předtím, než začala nějaká krize vlastně. Kdysi to bylo tak, první věc, došly nějaké cihly, došel vlastně stavební materiál, protože byl nějaký stavební boom. Potom nebyli pracovníci, potom přišla krize, takže vlastně se zastavili stavby úplně? Byl to nějaký, jako nějaká výzva velká? Já, když to sleduju, tak poslední řekněme 3-4 roky je to opravdu velká divočina. Začalo to tím, že docházel materiál, docházelo k výraznému nárůstu cen materiálu. Řemeslníci v podstatě ve chvíli, kdy se bavíme o živnostnících a podobně, tak oni mají velký problém si jako opravdu dobře naplánovat práci, takže přestali zvládat, nabrali zakázky a začaly být problémy s lidma, termínama a tady těmahle věcma. Stavby se posunovaly v čase a v podstatě spousta firem nastupovala na zakázky, které měly zasmluvněny a už věděli za ty peníze, že to nezvládnou a byly tyhle problémy. Do toho přišel vlastně nový stavební zákon, odbor územního plánování, kde se čekalo 9 až 12 měsíců na vyjádření. Takže to tam hodilo další jakoby sekeru. A teďka ta poslední fáze, která v podstatě ukazuje, tak to je koronavirus a zjišťujeme, že ne 20, ne 30, ale já bych řekl, že dobrých 70% zaměstnanců nebo lidí, co dělají na stavbách, tak jsou ze zahraničí a ty zůstali doma mimo Českou republiku, ano. A v podstatě většina staveb je minimálně výrazně omezených. Jako ten hlad po těch stavbách je tady pořád, ale jako opravdu není s kým dělat jako a materiály, ty se dá říct, že ty nějakým způsobem to rozdýchali a ta doprava se nastartovala celkem rychle, ale v podstatě stále se čeká na spoustu řemeslníků, kteří jsou v zahraničí a nemůžou se sem dostat.
Takže i vás to nějakým způsobem teda ovlivnilo, možná trochu ochromilo, protože máte tady menší výrazně, počet zaměstnanců. Výrazně, jako i po té stránce zaměstnanců, ale například i co se týče napojení na sítě. V době krize se nesmíte napojovat na páteřní sítě, takže my je máme udělané, ale nesmíme se napojit stále na plyn a vodu, protože v podstatě byl krizový stav a v podstatě by mohlo dojít k nějaké poruše a nějaká část lidí by se ocitla bez vody, což má nějakou logiku. Ale na to jsou navázané zdroje financí od bank a zase to byla nějaký milník bod, který jsme měli splnit a na to byly navázané další peníze. Takže ono všechno souvisí se vším. To máte řemeselníky, to máte v podstatě tady úředníky, banky, zastupitelstva, který nemohli dávat žádný rozhodnutí a my na ně máme navázané smlouvy a v podstatě nějaký plán. A všechno tohle v podstatě se ocitlo v nějakým váku a nikdo nebyl schopen rozhodovat. A v tuto chvíli už je všechno v pořádku, nebo pořád narážíte na problém? Dá se říct, že nabíháme. Jako my jsme se snažili po celou dobu tady nějakým způsobem pokračovat, nějaké práce naopak se urychlily, protože třeba plynárny měly najednou volné kapacity, protože nemohli zasahovat do těch páteří, tak nám udělali veškeré přípojky a všechny věci během jednoho dne, tak jak jsme je předtím třeba delší dobu uháněli. Tak v podstatě říkám najednou, oni říkají super, vy tady máte všechno nachystané, tak my zítra nastupujeme. Jako. Takže jako byly tam věci, které byly jako i pozitivní. Vy tady hrajete vlastně takhle, já jsem vás představil pod vaším jménem, ale nebavili jsme se o tom vlastně, jakou roli s těma stavbama tady hrajete vy. Vy jste developer, nebo prodáváte tady ty stavby, jestli byste mohl divákům přiblížit? Já jsem... A nebo úplně všecko v jednom? Já jsem, dá se říct, všechno v jednom tady. Já jsem vždycky chtěl nějakým způsobem těm lidem ukázat, jak se to dá udělat dobře, kvalitně a správně, jakoby. A jako ten vývoj od toho, že když to řeknu, tak my jsme historicky začínali s dozorama, zateplovacíma systémama a postupně jakoby ty zakázky narůstají, ty reference. Až tady se objevila tahle příležitost a prostě my jsme do ní šli jako a bereme to jako výzvu a ano, dost často člověk musí stát za svým, aby to dosáhlo tady tohle, ale teďka musím říct, že se nám trošku odechlo, protože ty ohlasy jsou veskrze velmi pozitivní. Už ukazujete nemovitosti potenciálním zákazníkům? Ano. Já se dívám, tady tato nemovitost už je pěkně vybavená, krásně to tady je celé uspořádané, takže tohle slouží tady tato jako showroom a někdo, kdo se dívá na nás, tak je možné si s váma domluvit třeba schůzku a podívat se na to? Samozřejmě. Super. Jakube, mě ještě zajímá, to byste zmínil, že jste dělal v zahraničí. Můžeme se o tom pobavit? Kde třeba? Nebo kde jste? Já jsem dělal v Anglii, v Austrálii a na Zélandu. V Anglii? No výborně. Tak to si máme co říct. A kde přesně v Anglii? Nebo jak dlouho dobu? Přímo v Londýně. Aha. Já jsem tam byl jenom pár měsíců, jako velmi, velmi tvrdá zkušenost, ale pro mě zase já jsem vždycky si z těch cest něco vzal pozitivního. A jak je to už dávno? Je to nějaká nedávná zkušenost? Nějakých 15-18 let, něco takového. A tam jste přijel z toho světa a začal jste tady se zabývat nemovitostma? Já jsem vlastně pracoval v projekci na Zélandu, v Aucklandu asi 2 roky a vlastně to přišla ta krize 2008 a ještě jsem zvažoval, jestli bych šel do západní Austrálie nebo do Dubaje, která mě velice lákala tou výstavbou, jako co se týče zkušenosti, ale když jsem viděl na těch pracovních serverech, jak rychle a rapidně ty pracovní příležitosti klesají a IT agenti, s kterými jsem byl v kontaktu, tak mi najednou místo toho, aby mi volali s nabídkou, tak mi jenom posílali e-mail, že dostali taky výpověď, že už nemají, není pro ně práce, tak jsem si říkal, OK, tak
pojďme se podívat domů. No a jak jsem byl doma, tak se ozvali všichni klienti, pro které jsem dělal předtím, protože zjistili, že jsem zpátky a jelo se dál. Říkáte, v Austrálii jste dělal v projekci nebo na Novém Zélandu. A v projekci to znamená co? My jsme tam projektovali většinou výškové budovy. A takže pro tam nějakou projekty. Místní firmu? Nebo ano, pro ano, ano. To byla novozélandská, řekněme, ateliér. Aha. Jak je možné, že se normální člověk dostane z Česka, z malé země uprostřed Evropy na Nový Zéland a tam dělá třeba pro takovou firmu? Náhoda, nebo jste zatím přímo šel za tu práci? Já jsem chtěl pracovat původně v Austrálii, ale tam mě nedopadly víza a taky jsem si tam zvolil složitější cestu přes skill víza, takže tam, co se týče těch papírovaček a úředníčiny, tak tam jsem si to popravdě akorát zkomplikoval sám a taky trošku jsem měl smůlu v některých věcech na některé agenty a lidi, na které jsem se obrátil, ale na tom Zélandu tam už to tím, že my jsme měli tenkrát working holiday, tak ty 3 měsíce si mě tam otestovali a já jsem si vždycky celkem věřil, že to zvládnu. A tak jsem tam zapadl a vydržel jsem tam. Výborně. Jakube, moc krát díky za tento rozhovor. Náš čas už se vlastně chýlí ke konci pomalu. My jsme moc rádi, že jste s náma zůstali až úplně do samotného závěru na podcastu. Celý rozhovor je možné sledovat na jako podcast na Spotify, iTunes, na Soundcloudu, na Google Podcast pod jménem Adam Vojnár Podcast, anebo na YouTube kanálu Adam Vojnár Anglie. Vy, co posloucháte, můžete se taky podívat, vřele doporučuju, protože budou tam záběry tady z této stavby, takže je dobré se na to i podívat, protože to tady vypadá hodně pěkně a mě tady tyhle prostory opravdu zaujaly, hlavně to velké okno za náma, to je super. Jakube, moc krát díky. Já děkuju. A loučíme se s váma. Ahoj.